No Fando, před chvílí jsi mě nutil k tanci. A mě by zajímalo, jestli ty jsi tak odvážný a jsi schopen tady předvíst nějakou taneční kreaci. Horečku nedělního dopoledne. Na rybách a na kroužku silových amatérů. Fando, a když to nebere, tak co máme dělat? No? To nedá svítit prostě. Mě bys předvíst nějakou grimasu. Rock'n'rollovýho potápníka nebo něco takového. Ty neznáš, rock'n'rollovýho potápníka, jo. Ještě amatér, počkej, ti předvedu. Sice nemám teda k tomu pořádný decibely. Rock'n'rollový potápník. Já jsem se na své takový to jumbo. To je rock'n'rollový potápník. Teď můžu říkat zase. Tak to dělat nebudu. Víš, rock'n'rollovýho potápníka, jo. To fakt neumím. Jo, ty si chodí na samý disko trisko a tyhle ty krásný tam se úplný, žele. Jsme chodili v Lebách a Prádnou. No jo, tak ještě mi řekni, jaký je stav, teda, jestli se změnilo něco od chvíle, co jsme točili první video, druhý video a tohle video, jestli jsi něco ulovil. Ne, právě jsme šli nazad. Je to k posrání, no, to pravda. Tak jo, tak tady vidíte, že Fanda hecuje k tanci, ale sám se snaží nic nepředvést. No. Báchal Prádnou, kde stačí. To je pravda, bohatý. Svýmu rock'n'rollovému potápníkovi se nedá konkurovat. Jsem trapnější, já vím. Tak jo, ještě natočíme tady naše kamarády. To pro dívčí osazenstvo. Počkej, chytnu. Yeah. Jo, počkej. To mi říkal Fanda. Víš jo? To červa? No. Tak o co, srabe? O co? O co, že ho sežeru? O co? No, řekni, co mi dáš, že ho sežeru? Tatranku. To zbláznilo, ne? Tatranku, ne? Počkej, to přitlač na pilu teda. Tak já mám 2. Ne, něco hodnotného, jako to. Jo, tak dostaneš Snickers. Ty máš Snickers? Začínám o tom uvažovat. Ještě když tam přihodíš ty do Tatranky. Tak já ty budu se kde ukrást, nebudu. Nepočkej, tak jako já jsem pro každou špatnost, teda. Červa, to jsou normální bílkoviny a proteiny, to na to nic není, ale... A navíc oni